Ahoj, tady Kristián z Jedno kafe. Dneska pro vás máme takový malý tip. Určitě se vám někdy už do rukou dostala káva, jejíž přípravu jste nechtěli pokazit. No a my vám dneska prozradíme malé tajemství, jak být co nejúspěšnější hned při prvním pokusu u její přípravy. Je to vlastně strašně jednoduché. Stačí si zvolit takovou metodu přípravy, se kterou máte co největší zkušenosti. Vybrat si třeba Aeropress, který jste právě dostali pod stromeček, není úplně dobrý nápad. Tou další důležitou věcí je mít takový mlýnek, u kterého znáte, jakou nastavit hrubost mletí pro danou přípravu. No a ten tip od nás je pak takový, že my tuhle tu hrubost ještě malinko zjemníme, protože podle našich zkušeností tím dosáhneme daleko lepších výsledků. Ale pojďme si to ukázat všechno prakticky. Káva, kterou dnes budu používat, je naturálně zpracovaná Etiopie od rudy Geisha z Geisha Village od dánské pražírny La Cabra. No a protože s V60 mám asi největší zkušenosti, tak pro první přípravu využiju právě jí. No a jako mlýnek jsem si dneska zvolil Komandante. Pokud byste náhodou nevěděli, jakou hrubost mletí zvolit jako tu naší výchozí, doporučuji si to ještě předem vyzkoušet na nějaké kávě, kterou už dobře znáte, třeba ze své oblíbené kavárny. Kávu máme naváženou, vodu ohřátou, tak můžeme přistoupit k tomu, že si propláchneme filtr a nahřejeme si dekantér. No a jak už jsem říkal, je potřeba malinko upravit naše obvyklé mletí. Tak pojďme na to. Já třeba vím, že na běžnou V60 při 18 gramech používám zhruba 24 kliknutí. Pojďme na to. Takže jsem na nějakých 24 klicích. No a říkal jsem, že my tu výslednou hrubost malinko zjemníme, takže se o 3 kliky vrátím zpátky. No a můžeme se pustit do mletí. Až domelete, nezapomeňte si vylít přebytečnou vodu. Ne, že by se mi to nikdy nestalo. Tak pojďme na to. Pokud byste chtěli, aby jsme pro vás natočili nějaké návodové video, jak si připravovat kávu doma, dejte nám určitě vědět dolů do komentářů, no a my vám to přání splníme. Ale pojďme zpátky k přípravě. Bohužel nemám žičku, tak použiju odběrku. Musíme samozřejmě počítat s tím, že se nám výsledná doba přípravy malinko protáhne, v mém případě asi o 40 sekund. No a mě teď nezbývá nic jiného, než si vzít svůj oblíbený hrnek a kousek té nádhery si nalít. Pokud jste stejně nedočkaví jako já, doporučuji zvolit si studený hrnek a nalít si jenom malé množství, tak aby se vám káva v šálku co nejrychleji ochladila a byla na příjemné teplotě zhruba nějakých 60 stupňů. No já myslím, že se nám to povedlo. Pokud by káva náhodou byla moc silná, můžete si ji naředit malým množstvím teplé vody. Dejte nám určitě vědět dolů do komentářů, jestli tento tip byl pro vás užitečný a jestli se vám to doma povedlo. A já se budu těšit zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Tak ahoj.